Tak, zdravím vás. Dneska se spolu podíváme na to, jak krmím a kolik krmím, jakýmu včelstvu a jak je to podle mého názoru nejlepší. Tak se pojďte podívat. Jinak ještě, kdybyste si chtěli koupit vstupenku na tohleto vysílání, tak mi můžete jít pod video a dát mi odběr, případně palec nahoru. Tak jo, pojďte. Tak, u klasických kmenových včelstev používám metodu kýble ze slámy. Jak to v mém případě vypadá? Protože na kýbl se slámou, klasický kýbl za pár korun, ale problém byl ten, že tam musel být vysoký nástavek. Protože vysokých nástavků není nikdy dost, respektive já nemám žádný, protože jsem vysoký a nízký rámky opustil asi po 3 letech, kdy jsem to zkoušel. Tak, používám jenom nízký a na to, abych krmil, tak používám tyhle ty klasický, nízký květináče. Jo, květináčky si koupíte podle vlastní rámkové míry, krátký, dlouhý, jaký budete potřebovat. Jo, otevřete, včelky neblázní, protože už je podvečer, jinak v tuhletu dobu včelstva radši neotvírejte přes den. Vždycky v podvečer, když už ustane taková ta vyšší letová intenzita. Otevřete, nalejete roztok, tady do toho se vejde nějakých 7 kg cukru do těch 2 květináčů. Takže 3x7, 21, dáte 3 dávky a máte skoro nakrmeno. Já to dělám tak, že dávám teda 3 dávky, nebo abych to řekl úplně přesně. Vytočím, jo, vytáčím tak někdy v první třetině července, vrátím tam včelkám tolik nástavků, kolik tam potřebuji dát, většinou zimuju na 4, takže tam vrátím včelkám 1 nebo 2 bedny po vytočení a ihned zakrmím za sebou 2 dávky. Jo, pak už čekám, včelky si to srovnají a pak s odstupem asi 10, možná 14 dní dávám poslední dávku a pak dávám další tak 1, 2 dávky, aby tam měli nějakých 25 kg na tyhle rámkové míře. Optimál. Jo, dělám to tak, nevážím, nevymýšlím, prostě tam dám tyhle dávky a tak dále. A když pak to včelstvo se rozebere, tady se na to takhle podíváme, tak tadyhle, to je teda krmící nástavek navíc. Tadyhle ten nástavek musí být plný. Jo, tyhle ty jsou zaplodovaný a tadyhle musí být hezký věnce. Jo, 25 kg takhle vypadá. A některý ty včelaři ty včelstva nahůknou tak, zvláště oddělky teda, že pak ty včelky to stlačí, jo, to je problém v oddělcích, a ty včelky tady pak sedí na takovýhle maličkým prostoru a mají strašný problém zazimovat. Že jak včelka zazimuje? Zazimuje v chomáči s tím, že ty včelky ve středu jsou vlezlí ve volných buňkách. Jo. A vy, když jim to nahulíte sladinou, tak ty včelky nebudou mít kde sedět a zahynou na plných nástavcích a zahynou hlady. A hlavně teda jako na chlad a na další problémy. Ale musíte jim tam nechat těm včelkám místo. Jo, to znamená, u velkých včelstev krmím 1 plná bedna, 20 kg a pěkný věnce, dalších 5 kg nebo 10 kg, může 25, klidně i 30 kg. Jo, a tadyhle pak celé tohleto místo mají na to, aby tady utvořili zimní chumáč. Takže teď je půlka srpna, včelky už jsou v klídku nakrmený, vidíte, že nebláznějí nic. Někdo říká, že prostě se na vás hrnou a takovéhle věci, ale jak vidíte, tak není to pravda, včelky jsou úplně v klídku. Jo, protože jsou nakrmený, v pohodě, jedou si hezky zimní generaci včel,
kterou neničím dalším krmením. Jo, akorát jim dávám ty 1 nebo 2 poslední takový ty půl dávky, jenom aby si mysleli nebo aby měli pocit, že je snůška a ta matka hezky a čile kladla zimní generaci včel. Tak. Toť všechno k velkým včelstvům. A podíváme se na oddělky. Tak, oddělek u mě dostane tolik, kolik si zaslouží. No, jinak v tuhletu chvíli tady ještě dojíždím léčením klasický ubrousek, kyselina šťávelová s glycerinem. Takže tohleto to bude když tak do jiného videa, anebo to úplně ignorujte. Jo? Tak, kolik do takovýhleho oddělku, který sedí na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 16 rámcích, můžu nakrmit. Já vím, že do rámku se mi vejdou plus minus 2 kg cukru nebo 2 kg medu. Jo? Tak. Jo, zase vidíte včelky krásně klidný, nic neblázní, žádný problém nemají. Některý ty včelaři jako obhajobu z trubkových krmítek mají, že prostě vás včelky, když to otevřete, tak vás sežerou, ale jako nikde žádný problém nevidím. Jo. A budu to teda krmit do tohletoho stádia, jak jsme říkali, 8 nahoře, 8 dolů, 8 dole, tak to budu krmit úplně stejně. Jo. Zase tak, aby ta vrchní třetina byla plná a ty spodní tak nějak 2/3 měly včelky k zimování. To znamená, že když vím, že tady je 8 nástavků, tak do takového oddělku můžu v klidu dát 16 kg cukru. Jo? A jak to bude vypadat? No tyhle ty horní rámky budou skoro celý zanešený, dole budou takový pěkný věnce. A není problém. Jo? Tyhle ty včelstva krmím teda kapsovým krmítkem. Jak se mi dostával také na tyhle ty 2 nástavky, se můžete podívat v předchozím videu. A protože včelstvo takovýhle maličký nebo oddělek na jedné bedně nemá cenu zazimovávat, protože pak je s ním akorát problém. Jo. Takže tady krmím tak nějak necelý kilo, každý nějaký 2-3 dní. Včelky si to odeberou, tadyhle musíme krmit opatrně, pomaličku. Protože když byste jim to nahukli, tak jak mají malý prostor, tak by se o celý zacpali a mohli by se ještě vyrojit. Jo, takže to si dávejte bacha. U velkého včelstva se vám to stát prakticky nemůže, jo, protože ty tam mají těch postranních plástů a tak velký prostor. Ale u takhle malého včelstva by se to stát mohlo. Takže krmit opatrně, jo, ale opravdu nakrmit tak, aby tam měli v tomto případě tyhle ty vrchní rámky takřka plný a dole solidní věnce. No, nic na tom není. Prostě jim musíte nechat místo na zimování. Tak jo. Tak to by bylo asi všechno ke krmení. Jinak ještě teda termínově začátkem srpna mít nakrmení kmenový včelstva a do konce srpna mít dokrmený oddělky. Jo? Tak, ideálně nejdřív nakrmit kmenový včelstva a pak teprve krmit oddělky. Nebo je krmit jen tak jako pomaličku po lehoučku a co nejdál od letového otvoru. Aby kdyby tam ty včelky se chtěly probojovat nějaké lupičky, tak aby neměly šanci. Jo? Jinak ještě se podíváme na vočka, jak já to praktikuju. Tak, zavřený, vočko, škvírka na včelku. Jo? Začínal jsem tak, že byly zavřený všechny vočka, když to bylo na jedné bedně a lítali jenom touhletou škvírku, kterou jim tam nechám. Samozřejmě síťovaný úplně volný dno.
Jo? A kmenový včelstva, otevřený česno, otevřený 3 očka a očko v poslední bedně, do který se krmí, tak uzavřený. Jo? Zase, aby se tam nemohly dostat lupičky. Takhle silný včelstvo se musí ubránit. Jo? To nějaký takový dávat česna do polovičky nebo zastírat. U velkého včelstva nemá důvod. Jo? Nebo si prostě nezaslouží být na včelnici, když to bude nějaký slaboch. No. Takže takhle. Takže nejdůležitější zásady na krmení. Krmit včas. Krmit dostatečně, ale ne moc. Jo? Tyhle ty hlavní zásady. Jak tohleto splníte, tak je to záruka úspěchu. A už pak nebude žádný problém. A jestli krmíte do nějakého stroubkového krmítka nebo do bedny se slámou, to je na vás, ale hlavní je tenhle ten smysl a princip toho krmení. Takže to je všechno. Takže můžete jít pod video, jestli nemáte, tak dejte odběr. 80% z vás, kteří na to koukají, tak nemají odběry. Jo, můžete dát like, jestli se vám video líbilo, a jestli chcete komentovat nebo se o něčem pobavit, tak dolů pod video a napište komentář. Tak jo, mějte se.